bracha to udělal skvěle a nám vždycky trenér říká ten první útočník, aby si nabil na první týč, já jsem to tam strhl a nějak jsem to tam propálil. Tak já jsem ho vnímal tak, že, nebo takhle bych to řekl, ono to byl strašně dobře, jakoby týmový výkon a jsem za to, nebo prostě nás to posune dál určitě takový zápas a do dalších kol můžeme jakoby hrát víc klidněji a to je pak hned jsou lepší výkony, si myslím. Mě moc toho nestihl, já jsem vlastně nebyl ani rozcvičený, takže vlastně řekl mi, ať to tam nějak odběhám a dám gól a to se povedlo. Tak ta první šance to bylo takové, že jsem to ani moc nečekal, ono to vlastně, nevím, nějak se to odrazilo, nebo hlavičku mi to tam dal, já jsem to chtěl hlavně trefit bránu a byla z toho tyčka a ta druhá šance toho Dameho, vlastně on tam dal nůžky. A jakoby čekal jsem to nějak ten odraz, ale bohužel mi to spadlo na koleno a vlastně to šlo ven. Co by si můžem přát, taky a doufám, že to tak bude pokračovat dál.